Thank you.
až do roku 1982. Z vlastnej klouba. Jo, z vlastnej klouba. Ne, ale... Bavit se ho umím. Ale já si myslím... Tak zahajte tam tě, zahajte se. Ale... No to nepohodl, na pohodl bych to vás zadeš. Thank you.
Arenou City Bus. Teraz 138 CAS, což stanová autová sítačka.